Takže čau lidi, vítejte u dílu číslo 2, jak se zbavit tuku a úspěšně zhubnout a udržet si hlavně ty výsledky, k čemu se dostaneme potom. Dnes si povíme, jak vážit jídlo, jak si počítat kalorie, tak abychom přesně věděli, co jíst, tak abychom měli ty nejlepší možné výsledky v co nejkratším čase a aby ty výsledky byly dlouhodobě udržitelné. Pojďme se na to podívat. Teď by bylo dobrý nějaký intro, že jo? To zatím není, ale to nevadí. Takže, co se týče kalorií. Kalorie, v kaloriích měříme energii, kterou přijmeme skrze jídlo a kterou vydáme během dne prostřednictvím toho, že vůbec třeba se válíte na gauči, anebo že třeba provádíte nějakou aktivitu, s tím samozřejmě váš energetický výdej a příjem, o kterém jsme se bavili v minulém díle, roste. Jídlo jako takový můžeme rozdělit na makroživiny a mikroživiny. Do makroživin patří bílkoviny, tuky, sacharidy a k tomu můžeme ještě přidat alkohol, který je často opomíjený ve smyslu toho, že lidi třeba neví, kolik má kalorií a já ho tam chci přidat zkrátka z toho důvodu, abyste věděli, jestli si můžu dát to pivo, jestli si můžu dát víno po tréninku a tak dál. Co se alkoholu jako takového týče, ta problematika je trochu komplexnější a proto se potom tomu budu věnovat v odděleném videu, kde si to probereme fakt dopodrobně, abyste věděli, kdy si můžete dopřát a kdy třeba ne a kdo. Takže bílkoviny, anglicky proteiny, tím chci říct, proč překládám bílkoviny do angličtiny, protože většina lidí, co třeba jde kolem mýho baráku a vidí tam postavu, tak říká, vydáváte takový ty kyblíky, že jo, a pícháte si ty jehly, tak chci říct, protein je bílkovina, to znamená, že v případě, že ty, jako třeba maminka na mateřský dovolený, si uděláš vajíčka, nebo svým dětem uděláš vajíčka, tak všichni, celá tvoje rodina, berou proteiny. To znamená, když člověk bere práškovou formu proteinu, tak to neznamená, že si píchá externě hormony, což už jsou třeba zase steroidy a jim podobné látky, který z naturála, to znamená člověka, který neužívá doping, dělá nenaturála. Teď se nechci pouštět vůbec do toho, jaký na to mám názor, jenom ti chci říct to, že třeba člověk bere proteiny, já ani práškovou formu proteinu vůbec neberu, tak to neznamená, že je na steroidech nebo něco takového. Bílkoviny, anglicky proteiny, jsou naprosto esenciální, naprosto základní složkou potravy, a to jak u zvířat, tak i u lidí. Bílkoviny mají 4 kalorie na gram. To znamená, když já v jídle mám, řekněme, že mám třeba 100 gramů kuřecího masa, který má průměrně 23 gramů bílkovin na 100 gramů, tak mám teda 100 gramů masa, tak je to 23 krát 4 zpátky do žikoly, což je 92, pokud to počítám správně, kalorií. To znamená, ty když si dáš 100 gramů kuřecího masa, tak si přijmul nebo přijmula 92 kalorií. Tuky. U sacharidů je to úplně to samé, zase 4 kalorie, 4 kilokalorie. Takže když vím, že třeba řekněme cukr má třeba, já dávám stínový cukr do vloček, má zdravotní benefity, které tady nebudu rozebírat, ale je výborný hlavně chuťově, takže vy když si to dáte, osladíte si to tím, ale je třeba právě započítat ty kalorie. To znamená, když cukr má nějakých 3,9999 kalorií, to znamená zase 4, pardon, je v zásadě sacharid jako takovej, to znamená, že gram cukru, 1 gram cukru má 4 kalorie. To znamená, když si tam dám 10 do těch vloček 10 gramů třtinového cukru, tak je to 10 krát 4, což je 40 kalorií. Který zase musím započítat do svého kalorického příjmu. Co se tuku týče,
Tak, tuky mají 9 kilokalorií na gram. To znamená, já když si dám třeba 9 gramů nějakého špeku, nějakého třeba zvířecího tuku, tak mám, říkal jsem teď 10, nevím, teď, když si dám 10 gramů toho špeku, tak je to 10 krát 9, což je 90 kilokalorií. Z toho důvodu je třeba, když se na to podíváte, že to je opravdu jenom 10 gramů a ty tuky mají více jak dvakrát takový množství kalorií oproti sacharidům a bílkovinám na stejné množství, tak je třeba dávat si pozor, třeba když hodně mastíte, když si dáváte jakoby na pánev, že jo, třeba nevím, nějaký právě ten špek nebo máslo nebo tak, dávat pozor na to, kolik tam toho dáváte, abyste to příliš nepřepálili. A teď nemyslím přepálili jako to jídlo jako takový, což samozřejmě zdravý není, ale nepřepálili to kaloricky, abyste potom nebyli tlustý. Pokud teda to není zrovna třeba váš cíl a nepřipravujete se jako na nějaký sumo zápasy. Poslední teda máme alkohol. A ten, který jsem tam teda přidal, z toho důvodu, abyste věděli, kdy si můžete třeba dát nějaký alkohol. A ten má 7 kalorií na gram. To znamená, já se v alkoholu zase tolik nevyznám, je to už tak, já nevím, 7 let, co jsem nepil. A tak kdybych si dal třeba absint, což budu brát jako, že má 100% alkohol, ale myslím si, že to bude nějakých 90 něco, fakt nevím, tak kdyby měl teda absint, byl by 100% alkohol a dal bych si, já nevím, třeba 100 gramů, když to budu jakoby přepočítávat, že ta sklenička nebo panák toho absintu by byl 100 gramů, tak a absint by byl 100% alkohol, tak by násobil těch 100 gramů krát 7, což je 700 kalorií. Teď se podívejte, 100 gramů absintu, který, nebo 100 gramů prostě toho alkoholu jako takového a 100 gramů kuřecích prsou a rozdíl 608 kalorií. Což je víc jak 7x tolik, což je docela dost. Takže bacha na ten alkohol, může to bez urážky k vlastní osobě udělat s vaší postavou paseku. Jo? Takže to by bylo teda ke kaloriím. A teď jak si vážit to jídlo, jestli za syrová nebo po uvaření. Jídlo si vařte vždycky za syrová. Pokud jídlo třeba zamrazujete, tak doporučuji si ho zvážit dopředu. Já to takhle třeba dělám s masem, který si připravím, ale zvážím si ho dopředu, dám si ho do pitlíku a potom už ho ani vážit nemusím, protože vím, že za syrová má takový a takový množství. To samé třeba platí, když si děláte rejži, zvážit si za syrová bez vody a potom si ji normálně uvařte a víte přesně, co tam máte. Jo? Takže to by byly úplně ty základy. Doufám, že jsem vám tímhle videem pomohl. V případě, že máte jakýkoliv otázky, pište to do komentů. V případě, že byste chtěli pomoct s tréninkovým výživovým plánem nebo přijít třeba do Prahy na trénink, určitě se mi ozvete na mail ideálně a na něčem se domluvíme. Sdílej video, pokud si myslíš, že může pomoct i dalším lidem, budu jedině rád. Dej odběr v případě, že chceš být informovaný o tom, že je vydaný nový video a klikni na ten zvonek, jestli chceš být doopravdy informovaný, protože ne vždycky, když jsi odběratel, tak tě YouTube upozorní na to, že je nový video venku. Tak jo, mějte se krásně, užívejte léta a já se budu těšit u dalšího videa. Čus. No teď doufám, že jsem to nahrával. A člověk se chce dostat ze školy a nakonec stejně učit.